škola je také místní mateřská škola Pardubická. Je 4třídní školou, do které spadá speciální logopedická třída. Může se pochlubit vlastní saunou a tělocvičnou, kterou děti rády navštěvují. V této škole si dětem nabízí i mnoho aktivit v podobě kroužků. Děti mohou navštěvovat výtvarný, hudebně pohybový, kroužek aerobiku, výuku anglického jazyka a pískání na flétničku. Mateřská škola zajišťuje plavecký výcvik, školu v přírodě, různé výlety a další kulturní akce. Děti z mateřské školy Pardubické budou tančit a oni rádi tančí. Jejich vystoupení má pohádkový název Rumburak a Arabela. A Rumburaka a Arabelu my dobře známe, že? Takže už se těšíme na mateřskou školu Pardubickou a na Rumburaka a Arabelu.
pro paní učitelku tady do mateřské školy pamětní list. Moc děkujeme, vás tam čekají dárečky. Tak jestli jsem dobře počítala, tak 12 Arabel a 14 Rumburaků se urodilo v mateřské škole Pardubická. A už jsem si říkala, že se musím zeptat, kde je ten kouzelný prsten. A on se nakonec objevil. A je opravdu kouzelný ten prsten? Jo. A už vám něco ve školce vykouzlil? Ne. Ne. Tak to musíte hned teda vyzkoušet, jestli to funguje. A pak mi dáte vědět, ano? Tak dobře, to budu moc vydává. Tak moc děkujeme, mějte se krásně, bylo to moc